Provozní příručka Vnitřní jednotka klimatizace Daikin FVXS-F. Jak funguje dálkové ovládání Daikin? Za prvé, vždy měřte dálkovým ovládáním na vnitřní jednotku. Zobrazení. Tady se zobrazuje aktuální nastavení. On-off. Jedním stisknutím jednotku zapnete, druhým stisknutím vypnete. Nastavení teploty. Stisknutím tlačítka zvýšíte nebo snížíte nastavenou teplotu. Nastavení ventilátoru. Tímto se nastavuje proud vzduchu. Stisknutím postupně přepínáte proud vzduchu. Automatický, tichý chod vnitřní jednotky, chod jednotky bude tišší. Slabý, slabý střední, střední, střední silný nebo silný. Výkonný. Při tomto režimu se rychle maximalizuje výkon chlazení nebo vytápění. Tento režim se vypne buď automaticky za 20 minut, nebo opětovným stisknutím tlačítka. Přední kryt. Posuňte kryt, abyste získali přístup k dalším funkcím. Výběr režimu, mod. Stisknutím tohoto tlačítka volíte provozní režim. Automatické přepínání, chlazení, vytápění. Režim, který reaguje na pokojovou a venkovní teplotu. Vysoušení, když chcete snížit vlhkost vzduchu v místnosti. Chlazení, když chcete místnost vychladit. Topení, když chcete místnost vytopit s využitím tepla z venkovního vzduchu pro ohřev vzduchu uvnitř místnosti. Nebo ventilátor, když chcete spustit pouze ventilátor. Režim Econo. Stisknutím zapnete požadovaný režim. Režim Econo umožňuje účinný provoz při maximální úspoře energie. Při režimu tichá venkovní jednotka se sníží hlučnost venkovní jednotky. Dalším stisknutím tlačítka režim vypnete. Režimy Econo a tichá venkovní jednotka mohou fungovat současně. Nastavením směru proudění vzduchu můžete zvýšit komfort. Stisknutím tlačítka Swing spustíte automatické nastavení směru proudu vzduchu dolů nebo nahoru. Když lišta dosáhne požadované polohy, stiskněte tlačítko Swing znovu. Timer on nebo timer off. Po stisknutí tohoto tlačítka časovač bude automaticky zapínat a vypínat jednotku. Tiskněte tlačítko výběru, dokud není nastaven požadovaný čas. Znovu stiskněte vypínač. Na displeji se zobrazí off nebo on. Pokud chcete nastavení zrušit, stiskněte tlačítko cancel. Programování týdenního časovače. Pro každý den v týdnu lze uložit 4 nastavení časovače. Stisknutím tohoto tlačítka a následným stisknutím tlačítka výběru vyberete požadovaný den v týdnu a číslo rezervace. Poté stiskněte tlačítko Next. Stisknutím tlačítka Select vyberte požadovaný režim a změňte nastavení on nebo off. Pro potvrzení režimu stiskněte znovu tlačítko Next. V dalším kroku stiskněte tlačítko Select a vyberte požadovaný čas. Poté výběr potvrďte stisknutím tlačítka Next. Nakonec stiskněte tlačítko výběru a vyberte požadovanou teplotu. Poté stiskněte tlačítko Next. Nastavení dokončíte stisknutím tohoto tlačítka. Další informace o funkcích naleznete na stránkách www.daikineurope.com/support-end-manuals.